Hezký večer. 20 čísel hraje důležitou roli každý den ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře. A ani dnes tomu nebude jinak. Navíc stále zůstává i částka, o kterou hrajete. A je to až 100 milionů korun. A to jsou peníze, které jsou dost motivující na to, abyste si vsadili a zkusili své štěstí. Tak ať se daří. Uvidíme, jaká šťastná čísla budou právě pro ten dnešní den, to znamená sobotu 13. prosince. Losování probíhá za přítomnosti státního dozoru a notáře. A očekáváme důležité královské číslo. A pro dnešek je to 50. Dále 48. 21. 62. 19. 31. 51. 12, zapsat si můžete 76, 71, 66, 3, 13, 65, pokračujeme číslem 18, 22, 38, 54, 45 a končíme číslem 16. Připravte se na další možnou výhru, tentokrát v šanci milion. Tato hra je velmi jednoduchá, losujeme v ní šestimístné výherní číslo. A kombinace dnešního dne je 672 819. Šťastná čísla jsou pro dnešek dána, ale další příležitost vyhrávat dostanete opět zítra. Hezký večer.